Ahojky holky, vítám vás u dalšího videa, kde si uděláme baby boomer. Budeme ho nanášet houbičkou, tak se pěkně posaďte a dívejte se se mnou. Pokud se vám video bude líbit, budu ráda, když ho olajkujete, když budete chtít, můžete mě odebírat a když zazvoníte na zvoneček, a budete zvonečkovat, tak vám přijde upozornění na každé moje nové video. Tak jdeme na to. Takže tady máme nechtíky, kde byl akrylový základ a na tom byl meruníkový gelak s matným efektem. Jelikož akryl je hodně tvrdý, tak na to používám tady ten váleček s brusným blokem, nebo za nás se říkalo smirkl papír takže je to takový váleček se smírkovým papírem. Je opravdu takový hodně drsný, takže to opravdu krásně bere i právě tady ten hodně tvrdý podklad. Nepoužívám schválně na to své keramické válečky nebo karbidové, i když ty karbidové hodně vydrží, tak se strašně tady tím tvrdým akrylem ničí. Proto bych chtěla, aby mi ty, ty nádstavce na tu brusku vydržely, tak schválně na to používám tady ten brusný bloček, který vlastně po každých nechtech vyhodím. Za prvé je zbroušený a za druhé i z hygienických důvodů. Beru vždycky nový ten váleček a po jedněch daných nechtech ho vyhodím, stojí to pár kaček. Mám je objednané znaný nál, samozřejmě je mají i na, Ali, na Aliexpressu a na spoustě jiných e-shopů s nechtovými potřebami. Takže jakmile si sundáme gel lak, snažím se samozřejmě i ponížit tu stavební vrstvu toho akrylu, aby se nám potom lépe tvaroval další materiál, který na to budeme nanášet. Čím vyšší ta vrstva je, tím samozřejmě hůř se vám ten C-oblouk tvaruje a tím vyšší ty nechty potom jsou. Někdo má rád ty nechtíky vyšší, někdo ne. Já osobně se přikláním za ty nižší, i když je tam potom trošku problém s tím, podle toho, jaký používáte materiál, že se mi stává, když ty nechtíky udělám opravdu hodně tenké, tak ten materiál může praskat. Uh, nevím, jestli je to tím materiálem z AliExpressu, ale myslím si, že ano, protože samozřejmě cena odpovídá kvalitě a AliExpress je velmi levný. Ale všemi tady těmi videí, které vám vlastně pouštím, asi pro mě taky není problém objednat si Ruskonu nebo objednat si jakoukoliv jinou drahou nechtovou kosmetiku. Ale tím, že se všechno učím, tak nechci za tady tu nechtovou kosmetiku utrácet tisíce. Spíš jsem se zaměřila na to, jak levně a hezky udělat nechty, aby byly dostupné pro každou, každou vrstvu uh, mých kamarádek, protože mám spoustu kamarádek samoživitelek a kdyby měli dát tisíc korun za nechty, můžou si zajít do salonu, nemusí chodit ke mně. Takže zbrousili jsme starý podklad, eh, teda starý, pardon, gelak. A ponížili jsme ten stavební materiál, pušrem po si posuneme tu kůžičku, uvolníme si opravdu ale jemně, abyste nepoškodili, nehet nepoškodili kůži a pak si tady tím plamínkem jemně vlastně odstraním ještě takové ty zbytečky tady na těch krajích, odstraním si tu zaschlou kůži, přilepenou kůžičku, ale opravdu velmi opatrně, protože ta kůže v okolí toho nechtu je velice jemná a opravdu stačí trošku nebo opravdu někde zajet a okamžitě teče krev nebo odřete vyloženě tu kůži, pak když nanášíte dezinfekci, která je taky velmi podstatná, když děláte nechty, je to zásah do kůže, je to zásah do nechtu, takže dezinfekci doporučuju a myslím si, že je nezbytná, když děláte nechty. A jelikož ta kůžička tady byla celkem krátká a byla místy přerušovaná, tak jsem nevolila nůžky, ale vzala jsem opět seřezávač. Je můj takový oblíbenější, protože ta práce, už to s ním asi umím, je to pro mě takové bezpečnější. Takže naneseme Prime Bondr. Zjistila jsem, že ten Bondr líp drží než obyčejný Primer. Potom si dávám SuperStick Primer nemusíte vytvrzovat v lampě, je schnoucí na vzduchu. SuperStick mám z firmy Anny Niles, odkazy budete mít pod videem. Ten se v lampě vytvrzuje, je to takové pojídlo mezi vlastním nechtem a podkladovou vrstvou. Nemusíte ho používat, je to spíš, já jsem si odzkoušela, že mi ty nechtíky opravdu dýl drží. Myslím si, že pokud máte nějaký víc kvalitní materiál, tak samozřejmě ten superstick asi nepotřebujete, ale já tím, že používám věci z Aliexpressu, nedrželi mi na těch nechtíkách při větší námaze nebo zátěži se ten materiál odlupoval. Proto jsem hledala nějaké to pojídlo. Tak a tady už používáme stavební gel od firmy Meat Across. Z AliExpressu. Velice dobře se s tím pracuje, je hustý, je podobný gelu, ale bohužel už máme teda odzkoušeno, že je to takový měkký a pružný materiál. Takže pokud opravdu pracujete manuálně, není to moc vhodné, nedrží to. Poněvadž, jak je strašně pružný, tak ohýbá ty nechty, ale nevydrží tu zátěž. Takže e, se stává, že buď začne dělat odchlípy tlakem, ne tím, že by to bylo špatně udělané, protože ty odchlípy se začnou opravdu dělat třeba po týdnu, po deseti dnech, nedělají se ty odchlípy hned. A nebo vám to praskne. Vyloženě kdy ten nehed, když je delší a zohnete ho tím, jak je pružný, tak ten tlak nevydrží a praskne. Výhodou toho materiálu je, že když si ho krásně nanesete, setřete výpotek a už nemusíte pilovat. Když se vám ho opravdu podaří pěkně nanést, samozřejmě nemusíte v té silnější vrstvě, někomu stačí i tenká vrstva. Je to vlastně stejné jak u base coatu, tak nemusíte pilovat. Samozřejmě, když vám to někde zateče beru na to plamínek a plamínkem nebo nějakou karbidovou, ale jemnější freskou se snažím tady ty zateklé věci odstranit. Pořídila jsem si tady tu houbičku uh, s tím aplikátorem. Uh, houbička se mi zdá být jemnější, než když máte ty kosmetické hubky klasické. Uh, Bílý gel si nanáším uh, na kovovou destičku, kterou mám na razitkovou metodu. Otočím si to a pěkně si ten gel takhle na té destičce rozťupkám, abych neměla tu houbičku moc nasátou a krásně se mi s tím pracovalo. Takže pěkně si to rozťupkám, ten gel vlastně tak, jak ho chci mít, aby na té špičce byl krásně bílý a potom do těch krajů dostracená rozťupkávám. Ta houbička je úplně super, i ten tvar je dobrý tím, jak je kulatý. A ta houbička je strašně jemně porovitá. takže když jsem dělala třeba klasickou houbičkou, kosmetickou, tak tam zůstávaly takové ty kolečka, a tady z té houbičky vám žádné kolečka nezůstávají. Opravdu se s tím velice dobře pracuje. A ten kulatý tvar je taky dobrý, že vlastně když někde dáte ten bílý gel, kde ho nechcete, tak krajem, kde, který máte čistý, to krásně rozťupkáte do stracena. Není to tak pracné a nemáte z toho tak strašně špinavé ruce. Nemusíte tolik omývat. Opravdu už jsem omývala jenom ty kraje. No a na závěr dáme top coat zaleskujeme a to bude k dnešnímu videu všechno. Takhle dělám baby boomer já, s houbičkama jsem spokojená, pokud budete chtít, nebo pokud budete chtít, asi určitě dám odkaz pod to video, takže kdo bude chtít vyzkoušet tady tu houbičku, mně se s tím pracuje opravdu dobře tak si tu houbičku může klidně objednat. Stačí kliknout na jakýkoliv odkaz, který mám pod videí a okamžitě vás to přesměruje na stránky Aliexpressu s tím daným produktem, jenom si vyhledáte třeba odstín, laku nebo uh, počet kusů, nebo takhle si už upravíte tu objednávku, kterou budete chtít.